What is poetry? Poetry is a piece of writing written by an author called a poet. Prostor, který minul, cyklus básní, podzim 2020. 1. Cihlová nezdělitelnost podél zdi, na místo z kamene. Kámen, blízko výšky lesa, stoupalo to s něj srozumitelně jako kouř z cigarety. Pravděpodobně kvůli zásadám ochrany osobních údajů trváme dále. Nerelevantní projevy odklízí automatizace a odpověď není příliš blízká položené otázce. 2. Několik desítek metrů dlouhý peron z žulových kostek u Stránské skály. Příští zastávka Stránská. Takže se projedeme ze Stránské skály. Už skoro celý zarostlý. Otevřené odloučení za okny tramvaje. Míháme se spolu v jeho první linii. Nevolnost byla volitelnou volbou. 3. Supravodivost dosažena u všech úhlů pohledů, venku za okny, mezi kameny, kámen, uvnitř. Za očima, kdysi možná tekla voda, průzor prostoru připravuje cestu k druhému. S vyhlídkou na imperativ zatím jen posloucháme. Takže to vytváří skutečně velmi bohatou síť a ten důvod je, abychom zachytili pohyb. 4. Nějaké dechové sekání. Cítíme, že tuto argumentační linii je třeba uctívat? Vzorec pro výpočet obsahu místa. Možná. Za očima. Uvnitř. Mezi námi. Proč? Ptáš se mě. Zeď, strašlivě z rána, s významem přikázání jsme tady, 5. Stačilo se podívat na toho druhého. Deformace dvojrozměrné plochy do třetího rozměru. Ještě zkusit své oči, blízko výšky lesa, z celku se dostat, zamlčovanou naléhavostí dne. Ze setrvačnosti mlčíme dál, 6, u Stránské skály, konečná, 6 hodin. Neutralizovat náplň prostoru a času, kolem uplynulou zdí, aby se něco vrátilo. Abychom věděli, že jsme tady byli. Čekali jsme záchranu, ne to, co už umíme. Já nejsem nějaký patetik v dnešní době, jakože se něco radikálního mění. Myslím, že ta změna není tak radikální, když tady máme digitalizaci. What is poetry? Prostor, který minul, cyklus básní, podzim 2020, první nekompatibilita cihel podél zdi, místo kamene, výpočet. Blízko výšky lesa, stalo to z něj samozřejmě jako cigaretový kouř. Pravděpodobně kvůli zásadám ochrany osobních údajů trváme na tom. Nesouvisející projevy jsou vyprázdněny automatizací. Automation used to mean big stupid machines doing repetitive work. A odpověď nepříliš blízko zeptal se, druhý několik desítek metrů dlouhé nástupiště žulové kostky blízko skály. Téměř zarostlý, otevřete přihrádku za okny tramvaje, houpáme se spolu v jeho první linii. Nevolnost byla volitelná volba. The end of poetry. Třetí supravodivosti bylo dosaženo ve všech úhlech. Za oknem, mezi kameny, výpočet, vnitřně, za očima. Voda mohla někdy vytéct, vesmírné okno otevírá cestu tomu druhému.
S perspektivou imperativu zatím jen posloucháme. Lyrical poems express feelings and emotion. Čtvrtý trochu hek dechu. Máme pocit, že tento argument musí být respektován. Vzorec pro výpočet obsahu webových stránek, možná, za očima, vnitřně. Mezi námi proč ptáš se mě, zeď, hrozné ráno, ve smyslu přikázání jsme zde. Zad básně, jak motorovou pilou. Pátý jen se podívej na toho druhého, deformace dvourozměrného povrchu na třetí rozměr, pořád zkoušej své oči. Blízko výšky lesa, získat celou věc, tichá naléhavost dne, setrvačnost mlčíme. Pohyb. Šestý na boční skále, ne, 6 hodin, neutralizovat vyplnění prostoru a času, kolem poslední zdi, udělat něco vrátil, vím. Že jsme tady, čekali jsme na spásu, ne to, co už víme. With that in mind, let's talk about death of the author. Is death of the author right for you? Are you ready to kill the author? And is death of the author really even possible to apply to any text?